Dobré ráno, dobrý den, dobrý večer. Záleží, když se na to video díváte. Já už jsem dneska měl jeden vlastně jednoživý vysílání, takže dneska po druhý. Akorát tohle teda nahrávám ve formě záznamu rovnou. Já bych rád řekl něco jako můj pohled na videohry. Některé hry prostě nechápu, nemám je rád. Nechápu, že někomu se může něco takového líbit. Tohle. Styl grafického, proč mě pořád stojí před rozkrokem? Styl grafického zpracování, styl grafiky zpracování. Nechápu, vyloženě nechápu, jak se někomu můžou líbit hry, které používají tu grafiku zvanou cel shading. Vždyť je to pro boha úplně hnusný, to je úplně nerealistický, ta grafika, kreslená. Já nechápu, jak se někdo může rozplývat nad hrama, jako je Borderlands, nebo ta střílečka, nevím, kde to vyšlo, na PS3 a na PC, X3 nebo nějak tak se to jmenovalo, já nejsem si fakt jistý tím názvem, no. Střílečka z první osoby, taky cel shading. Další hra, to nechápu vůbec. Hra okami, na tím se rozpívají všude v recenzích hráči, prostě jak je to jako úžasný, co je pro boha úžasný na nějakým kresleným plechovišti. Prostě to bylo tak jednoduchý a primitivní ta grafika, jo. Jako pro mě absolutně nepochopitelná věc, tam něco se štětcem a takovýhle kraviny, no vůbec to nechápu. Borderlands 3, no úžasný, je, tak dlouho jsme čekali na tu hru, že? Absolutně takovýhle hry jdou mimo mě. Vždyť co je krásný na těch videohrách, právě ten progres v tým budování lepší grafiky, která vypadá čím dál víc jako skutečnost. Tohle je právě to úžasné, když ta grafika vypadá věrohodně, když nám co nejvíc připomíná prostě skutečný prostředí, skutečný postavy, skutečný lidi. To je právě to krásné, jak se ta grafika vyvíjí a je čím dál živější. Takže jako já absolutně nechápu, co je tak úžasného na cel shadingu. Jo, ještě automodelista, že to byla taky ta závodní hra od Capcomu kreslená. No absolutně přece takovýhle hry. Já si přece kupuju nový konzole. Hlavně kvůli tomu, že budou čím dál lepší, jako vyspělejší, co se týče grafiky, výkonu a těchhle z těch věcí. Takže vlastně... Jako ne, já tomu prostě nerozumím. Fajn, no tak kdyby to byly nějaké hry zdarma třeba, tak si to třeba vyzkouším, ale jako dávat do toho ještě peníze, aby hrál takovýhle kreslené věci. No, ne, v žádném případě ne. No, tak to je snad asi všechno, co jsem chtěl říct tady k tomuhle žánru. Jo, ještě jsem chtěl říct, teda tohle už nesouvisí s tím cel shadingem. Zase mám rozkroku. Ještě mi to video bloknou, že tady mám nevhodný obsah. Když se ode mě dal. Jo. Pak vyloženě nemám rád jako takovýhle fantasmagorický hry. Kde vám lítají různý elektrický výboje, barevný, růžový, fialový. Jo. Třeba Devil May Cry. Taky. Jako ta hra je prostě jako, že je úžasná, tolika hráčem a vychvalovaná. Vždyť to nemá nic společného s realitou. Jako, já nevím, takový fantastický obludy všelijakých velikostí a taky ty elektrické výboje energie. To je prostě, já nevím, to, já chci ve hrách, když hraju ve hrách, tak chci mít skutečné zbraně, ne nějaký laserový, který neexistují. Chci tam mět M16, P90, brokovnice, spas a já nevím co všecko, jo, uziny a takhle. A nechci tam mět prostě nějaký, který vystřelují nějaký světilka, anebo nějaký energický výboje z ruk, jo. A takovýhle věci. To je... Nejde o to, že by mě vadilo, že ve hrách je něco, co ve skutečnosti neexistuje třeba. Jo, třeba Resident Evil, že monstra taky neexistují, teda zatím a zombici, zatím ještě tady neběhají, jo.
ale je to takový realistický styl, co se týče jak vzhledu, prostředí, všeho. A můžete si říct u toho, že prostě tohle by se ve skutečnosti mohlo dít, mohlo by se to stát, jako i když se to asi nikdy nestane, že? Ale není to jako úplně jako takhle jako fantas. Jo? Jak třeba Devil May Cry, tam je to prostě už jako přehnaný. Nemám pocit prostě, nemůžu se s tím stotožnit, když je hraju s tou postavou, s tím Dantem nebo co to tam je. Jo? Takže to už je až moc fantasy. Jo. To máte jak v seriále, jo, třeba Živý mrtvý, že? Tak je to v pohodě, taky si tam říkáte, jo, to se může stát nějaká taková apokalypsa, i když se to nestane, ale je to jakože takový, jakože by to mohlo být jako věrohodný. Dokonce i třeba Hvězdné bráně. Jo, to když nějaký takovýhle brány jsou, kterýma se dá procházet na jiný světy. Ty různý planety, jo, a takovýhle věci, ty mateřský lodi a všelijaký tyhle ty věci. Nějaká civilizace by to mohla mít mimozemská, že? Tyhle věci vyspělí. Takže je to pořád jakoby tak ještě v mezích. No ale pak jsou úplně fantastický filmy nebo seriály, třeba jako je Hvězdné války, jako jsou. A tam už je to takový pohádkový, nebo Star Trek. A už to není jakoby tak, jakože už je to někde jinde, a to už nemusím, takové se vidím jako teďka i těm seriálům. Jediný seriály, které jsou taky už jako přes a jsou moc fantasy, co mě baví, jo, tak je třeba Supergirl, když mě to přišlo takový jako trochu, to byl možná můj osobní pocit jenom, jakoby tam byla zanešená nějaká propaganda, hlavně v těch pozdějších dílech. Určité věci, ale nebudu to rozvádět, to je jedno. No. Takže jo, Supergirl, Superman, seriál, ten starý, jak tam byla ještě ta Terry Hatcher. Na to se podám rád. Takže je to zábavný, nebo Smallville. Je to dobře natočený, jo. Je to tak jako... To jsou výjimky, jo. To jsem teďka odbočil od her úplně, no to nevadí. V pohodě. Já myslím, že jste pochopili, co jsem tím chtěl říct. Někdo si samozřejmě řekne, že jako každý má jiný vkus, že? Ježišmarja, to, že se to tobě nelíbí, to neznamená, že to je špatná hra. Já neříkám, že to je špatná hra. Třeba ten Devil May Cry. Jo, určitě, ale ten žánr mě absolutně nesedí. Ale asi je fakt, že nemůžu jako kritizovat něco, co já osobně nemám rád, že se to nelíbí mně, že? To je jako kdyby fanda třeba hororových filmů kritizoval filmy romanticky, na který se nedívá vůbec, že se mu nelíbí asi. Takže berte to spíš jako můj osobní pohled, že já to nechápu, že se to někomu může líbit něco takového. To je prostě můj osobní pocit. Jo. Není to jako, že bych si myslel, že ti lidi jsou nějací horší nebo špatní, jenom proto, je malej roboťácký. Jenom protože se to nelíbí mně, že? Takže... Ale prostě se mi to vážně nelíbí, některé tady tyhle hry a věci. Některé hry absolutně nepotřebuju vidět ani hrát. Vůbec mě nezajímá třeba nějaký Sekiro. Metro. To mě taky nepotřebuju to, jo. Já jsem to hrál, když jsem si to stáhnul zadarmo, některý ten díl byl zadarmo na PSku, myslím teda. Jako, nedá se říct, že by mě to nebavilo, ale ani že mě to bavilo. Jo, ještě jedna hra. Call of Duty 4 Modern Warfare Remaster jsem hrál. A jako taky. Že to je, jsem viděl různý videa nebo články, že to je prostě nejlepší díl z celé série, že je to prostě legendární díl, populární, nejlepší. Tak jsem si to teďka, měl jsem to v PS Plus zdarma, tak jsem si to stálo, zahrál jsem to, prošel jsem to. Já nechápu, jako co je na té hře, jako tak výjimečnýho, nebo je podle mě to tuctová FPS, prostě tuctová střílečka. Já jsem se díval jako na grafiku, na hratelnost, na všecko a jako
Pro mě je to průměr, víc mě z toho nevychází. Když to vyhodnotím, když to srovnám s jinýma střílečkama, tak určitě bych našel spoustu grafických hřištích a i zajímavějších. Třeba takhle jenom namátkou, třeba dokonce hra z PS2, Black, střílečka od Criterionu. Podle mě, co se týče hratelnosti, tak byla mnohem napínavější, mnohem zábavnější, mnohem lepší. Tam se pořád něco dělo a bylo to udělané takovým stylem, že člověk dostával až nervy z těch rusky mluvících proti těch nepřátel ovládaných počítačem. Jako graficky to samozřejmě bylo PS2, že? Ale jako co se týče, kdyby to bylo grafice PS3 nebo udělaný remaster na PS4, tak si myslím, že by to strčilo určitě do kapsy to Call of Duty Modern Warfare, tu čtvrku. Takže asi takhle, jo. Takových her je víc. Třeba mě rozhodně bylo víc třeba Battlefield 4. Jo. No, dobrý. Tak asi jsem řekl, co jsem chtěl, takže se rozloučím. Darec.